Takže čus lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Chtěl bych přivítat všechny fotbalové fanoušky na Euro 2024, jelikož nám se hrálo Euro, tak jsem se rozhodl, že natočím sérii za Česko, kde budu hrát Euro ve FIFA. FC24, už to není FIFA, tak jak to bývávalo. Dneska už je to FC24. Tak si zahrajeme zápasy za Česko, já doufám, že postoupíme až do finále a vyhrajeme celý Euro, protože v realitě se to bohužel Česku nepovedlo. Prohráli jsme vlastně s Portugalskem první zápas 2-1, pak remizovali jsme s Gruzií 1-1, pak jsme prohráli s Tureckem 2-1, pokud se nepletu, nebo 3-1, teď už se nevybavuju přesně. A nakonec jsme nepostoupili ani do čtvrtfinále, takže já doufám, že tady se nám to povede. Každopádně budu moc rád, že zanecháte like na tohle video, pokud se vám bude tato série líbit a ještě mě neodebíráte, tak můžete hodit odběr na tento kanál a já si myslím, že můžeme jít rovnou asi už hrát. Mám tady šálu, takže si dáme go, tak si zamávám a sestavu asi nějak měním, nějak nebudu, nebo nebudu si s tím hrát jak v NHL-ku, takže nechám to být, jak to je. Každopádně jdem teda na první zápas a čekají nás Portugalci, bude to teda silný tým. Hlavní roli tam bude hlavně Ronaldo, že jo? Za Portugalce to bude hvězda. A za naše český hráče tam taky, že jo, Chorý, Souček, Patrik Šik samozřejmě. Takže jdeme na to. První poločas zahájen, první zápas naší české fotbalové reprezentace je tady. Česko-Portugalsko, první zápas na Euru zahájen. Tak pojďme Češi do toho, všetci vám fandíme. Soufal se, že točím FIFU teďka, takže se omlouvám, že třeba chvilka mám místo balonu řeknu puk. Takže pane Hložek, první příležitost gólová Čechu, Juravka, Patrik Šik a 1-0. Osmá minuta nám běží prvního poločasu a Patrik Šik skóruje 1-0 pro Česko. Je tam. Yes. Patrik Šik. Pěkná přihrávka na Patrika. Ten se nemýlil, mrt to tam. No jo. Nádhera. Radost na českých stranách. Patrik Šik, 8. minuta, 1-0 pro Česko, tak a jen tak hrál Češi. Tak jsou zvědavé na Portugalce taky, co předvedou. Ronaldo, Fernandes, Souček se dostal k puku, Patrik Šik, ale přišel o balón. Palfina, Diaz. Já mám pocit, že my jsme vlastně proti Portugalsku taky vedli 1-0, ale gól padl až ve druhém poločasu. Ale pak bohužel Portugalci otočili zápas a vyhráli. Ale vím, že jsme vedli. Jsem se na to zrovna díval. A jsme vedli 1-0, no. Pak bohužel vlastně přišel vlastenec. A už pak to bylo malé. Hložek jde sám! Pálí! 2-0! Hložek! Yes! 19. minuta a Adam Hložek skóruje 2-0, je tam. Češi, pojďme, radost, fanoušci, můžete vidět sami, jak fandí. Je to paráda. Nádherná bomba. Portugalci tečou už 2-0 teda, v 19. minutě. Tak já jsem zatím spokojený. Tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Tomá zápas ještě. Jestli se schválí Portugalci, dostal nějak šance. Ty vole, dobře Staněk. Nevím, kdo pálil z Portugalců, ale Staněk dobře zasáhl teďka. Souček. Šik. A na Hloška se zkoušel, ale nedostal se k balónu. Cancelo. Musí si to čte, Cancelo spíš asi si myslím. Takže bude Portugalci na balónu teďka.
Tak sválně. Ronaldo. Fernandes. Co Portugalci? Co vymysleli o Portugalci? Chance! Dobře zblokovaná na poslední chvíli. A špatná přihrávka. Offside? Já jsem slyšel něco s offsidem, ale nevím, jestli se pískal offside, protože najednou se tam hráči zastavili na nějakou vteřinu a nevím, co se stalo. Každopádně teda roh, mají Portugalci teďka. Nakrátko rozehráli. Dobře, dobře, ale faul. Penalta? Penalta nebo ne? Nevím, jestli to bylo ve vápnu už, anebo si před vápnem. Dobrý, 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 není to penalta, ale Portugalci jsou nebezpeční na ty volné kopy, to je nebezpeční. Ty vole, těsně vedle. No, my jsme teďka sklítí v štěstí. Jsou foul. A pojďme. 40. minuta nám běží. Tomáš, co foul. Přidávka na druhou stranu. Zcela, ale to bylo na hovno přihraný. Tak jsem to nechtěl. Jsem to úplně pokazil, tu přihrávku. Já jsem myslel, že to najde toho prvního hnedka. Jeho spoluhráče. Tady to stejný úplně. Každopádně nastavuje se jedna minuta prvního poločasu. Ronaldo byl teďka u balónu. Soufal a konec prvního poločasu, po kterým teda vedeme 2-0. Zaslouženě vedeme zatím. A Portugáci mě přijde, zatím se nikam moc neženou. Takhle. Protože když jsem si tak všiml, tak těch šancí moc neměli ani v prvním poločase. A Turci vedou 1-0 nad Gruzií. Tak uvidíme, no. Uvidíme, uvidíme. Každopádně jdem teda na druhý poločas. A jsem zvědavý, jestli teda zvítězíme, jestli dokážeme porazit Portugálce. Aspoň tady ve hře, když už ne v realitě. Tak aspoň tady. Každopádně šance hnedka po písknutí druhého poločasu a 3-0 a Patrik Šik. Tak to bylo rychlý. Tak to bylo mega rychlý a Patrik Šik dává svůj druhý gól dneska proti Portugalcům. Tak to bylo ale fakt rychlý tohle. To jsem nečekal ani sám. Já, že to bude hnedka takhle 3-0 na začátku druhého poločasu. Radost musí být na místě. Protože to bude neskutečný porazit Portugalce. A neskutečný to potom bude, až vyhrajeme celý Euro. Každopádně vlastně Euro vyhráli Španělé, že jo? Protože porazili ve finále Anglii 2-1. A můžete napsat do komentářů, komu jste fandili samozřejmě, jestli Španělsku nebo Anglii, komu jste to přáli. Vím, že někteří už i na streamu mě psali, že to přejou, myslím, Španělsku. Někteří, že zase Anglii by to přáli. Tak můžete napsat, budu moc rád, komu jste to přáli. Samozřejmě Španělsko. Bohužel, asi pro některý, že jo, protože vím, že fandili někteří Anglii, tak vyhráli celý Euro. A tak, každopádně máme teď první střídání, Douděra půjde na hřiště a Provod odchází ze hřiště. Tak, a Douděra je na hřišti teda. Tak pojďme Češi. 3-0 vedeme v 56. minutě vedeme 3-0. A to nad Portugalskem, tak si myslím, že bychom to mohli udržet. Šance! Ty vole, dobře. Douděra, myslím, že to byl. A další střídání. Schulz půjde na hřiště. Portugalci tak střídají. Takže v 60. minutě další střídání. A nás čeká rohovej kop. Soufal. Si to do vápna na hlavičku, hlavička, ty vole, škoda, dobře mířený, bohužel až moc nad, tady jsem to přehnal se silou, to byla škoda, kdyby to šlo fakt o nějaké centimetr dolů, tak si myslím, že by byl gol, ale bohužel, každopádně nás to trápit nemusí, protože vedeme 3-0 a myslím si, že taková ale nějaká šance to jako fakt nás trápit nemusí.
Každopádně další zápas teda bude s Gruzií a tam snad vyhrajeme, protože Gruzie to je slabší tým, takže tam si myslím, že jsme to mohli dát. Každopádně Španělsko, kecám. Portugáci měli teďka příležitost, ale nakonec to dopadlo pro nás dobře a nebylo z toho nic, pouze teda Portugáci mají roh, ale asi to vypadá, že půjdou zase na krátko. Co teď? A bacha na penalty hlavně, nesmí to být penalto. Můžeme Portugalci zase v šanci. Dobrý, už jsem se lehl, už to bude pískat. Dopadlo dobře. A faul. Ponechaná výhoda, ale nakonec to písko. Hra meč rozehrává na krátko Holeš. Souček. Šík. Patrik Šík jde opět. Může dát hat-trick. Nedá. Použel. Vychytal ho golman. Portugalce. Portugalezo vychytal. Tady Jurásek to zkouší do vápna. A hlavičku zase. Holeš! Hlavička! Úplně mimo. To už šlo úplně mimo. Se můžeme sami podívat, že toto... A to už... To bylo blbě mířený tohle. Každopádně 75. minuta se nám blíží a stále teda vedeme 3-0. Bruno Fernandes has it. Jsem pak zvědavý na zápas Turecko-Gruzie, jak to vypadá, protože Turci vlastně vedli 1-0 po prvním poločase. A potom vlastně na tabulku, no, to bude vypadat. Protože zatím to vypadá, že Portugalci budou mít 0 po prvním zápase. S náma prohrávají 3-0. A pak se uvidí vlastně. Uč! A to bylo to těžký. Co, tak co hoši, co ukážete Portugalci? Jako šanci gólovou. Ani nevím, jestli Portugalci vůbec měli nějakou gólovku, fakt vyloženou. Celý tady ten průběh zatím. Nevím o žádný. A myslel jsem si, že na nás fakt vylítnou, jako Portugalci, a budou fakt kurva tlačit, ale vypadá to, že asi jsou v chillu. Takže se jim tam neženou. A žlutá karta, Bernardo Silva. Žlutá kartička. Jinak to se mi tady líbí na tomhle. Na tom Euru, že můžete vidět i vlastně z kamery rozhodčího. Takže jak jste teďka viděli, tak to je mega hustý. Škoda, ještě takhle není fenhálku třeba, že prostě kamera rozhodčího a jak se to takhle přibližilo k tomu hráčovi, to bylo mega krutý. A se mi líbí, to je dobrý. Tady v tom FC 24. Každopádně konec, je dobojováno, vítězství 3-0 je naše zasloužený a tím pádem teda máme první 3 body v tabulce, Portugalsko má 0 a my se můžeme podívat, kde teda dopadlo Turecko, Gruzie a podívat se teda na tabulku. Turecko vyhrálo teda 1-0 a máme teda stejný počet bodů, za což my jsme teda vyhráli 3-0, takže jsme na prvním místě, protože máme lepší skóre, že jo? Logicky. A naším teda příštím soupeřem bude Gruzie. Tak snad porazíme i Gruzii. No a já si myslím, že z tohohle videa by to bylo všechno. Jak jsem říkal na začátku videa, pokud se vám moje videa líbí a líbí se vám tato série, kde točím Euro za Česko, tak budu moc rád, hodíte like na tohle video, odběr na můj kanál a já se budu těšit u dalšího zápasu zase za Česko. Takže se mějte, užijte si zbytek prázdnin, mrkněte i na další videa, co vyšly na mém kanále a zatím čus.